Dobré ráno, vítám vás u dnešního vlogmasu a dneska jsou Vánoce a strašně jste si psali, aby se natočila svůj štědrý den, takže tohle video točím teda už po třetí. Je to hrozný, když se uvědomím, že už vlastně točím moje třetí Vánoce za celou tu dobu, co jsem takhle na YouTube. Strašně to letí ten čas, každopádně pořád nevěřím tomu, že jsou dneska Vánoce, i když bych řekla, že mám větší vánoční náladu, než jsem měla třeba loni. By the way, pardon za to, jak vypadám, ale prostě jsou Vánoce a prostě budu se malovat až peče, protože to stejně asi jinak nemá smysl. Ho dneska budete muset přežít moje nenamalované já. A jinak je asi 9 hodin. A v 9:30 mi dávají chobotničky, což je něco, na co se dívám úplně každý rok, každý Vánoce. Takže pokud mě fakt sledujete už od mých začátků a viděli jste i úplně ten první vlogmas před těma 2 rokama, když mi bylo 14, tak tam jsem taky, myslím, ukazovala, že koukám na chobotničky, no. Případně tenhle rok mám docela radost, protože dárky jsem stihla koupit, ačkoliv v listopadu to ještě vypadalo, že budu docela ve skluzu, tak všechny dárky mám pro rodiče. Dárky s kamarádama už jsme se vlastně rozdali. Třeba od mojí kamarádky Laure jsem dostala tenhle ten nádherný hrníček s nápisem Merry Christmas, takže jestli se na tohle koukáš, Laurie, tak děkuju. A zbytek dárku vám asi ukážu ve videu, co jsem dostala k Vánocu, že to tady asi nebude jakoby úplně ukazovat. Já tady mám teda k snídaní takhle vánočku, štrůdl a takhle latte v tomhle nádherném vánočním hrníčku. A mám tady teda za play film. Kdybyste se ptali, tak je to The Princess Switch a je to na Netflixu. Ale prostě mi přijde, že tady to jakoby dopoledne a poledne je prostě strašně nezajímavý. Jakoby ten štědrý večer, tam se prostě něco děje, ale přijde mi, že prostě do toho štědrýho večera se nic neděje a je to takový nezajímavý, no. Tak snad se nenudíte. Teď mi mamka přinesla oběd, mám tady kuřecí polívku a stříhám tohle video, nebo snažím se aspoň trošku sestříhat začátek tohohle videa, takže jo. Teď si budu teda nalakovat nehty, mám tenhle ten lak od Dermacolu, myslím, že jsem ho měla i loni na Vánoce, připadá mi prostě takový vánoční. A pak tady mám ještě takhle průhledný gelový od Essence a takhle křpitkovaný. Ok. Tak, vlog. Tak já momentálně volám s Verčou, pozdrav do videa. Zdravím všechny. Všem Jančiným fanouškům přeju krásný Vánoce bohatýho Ježíška a doufám, že se s Jančou zase co nejdřív uvidím. Tak jsem teda dovolala s Verčou, dlouho jsme spolu nevolali, tak jsme se chvilku zavolali. Tak už mám docela hodně mastný vlasy, tak si jedu umýt. Já teď používám na pleť tenhle ten gel od Biodermy, teda sébium na akné, z té akné řady od Biodermy a je úžasný. Vytváří na pleti takový nádherný film a ta pleť je po něm taková strašně příjemná a vláčná. Pokud máte problémy s mastnou pletí a celkově mastnou pleť tak jako já, tak rozhodně tenhle ten produkt od Biodermy doporučuji. Já už to mám teda takhle půlku, ale je fakt úžasný. Trošku jsem se tady teď poklidila, uzlala jsem si postel, tady mám dárky pro rodiče a tamhle můj stromeček, jinak světýlka mám tady, dva je na stromečku, takhle ledky u postele, ledky ještě na té poličce a tady mám hvězdu. Jinak jsem si umyla teď ty vlasy a nevím, co budu teď dělat, no.
jsem si tady vyfénovala vlasy. A před chvilkou přijel děda, takže je tady děda. Každopádně jsou teda 2 hodiny, dávají nějaký filmy, takže budeme koukat na pohádky a jdu si dát štrůdl. Kdybyste se ptali na ten svetr, protože někdo třeba úplně neviděl můj vlogmas z minulého roku, tak tenhle svetr jsem teda kupovala loni v Televailu před Vánocem ve slavě a přijde mi teda strašně vtipný, no, je na tom takhle Santa a unicorn. Jsou teda 4 hodiny a já se jdu právě teda namalovat. Původně jsem si chtěla namalovat někdy až v 5, protože kolem asi 6 budeme večeřet. Každopádně mamka chce udělat ještě nějaký fotky, než začne vařit a smažit řízky, takže se jdu teda namalovat teď, protože mi to zabere asi delší dobu. I ty linky docela povedly, takže mám docela radost. Jinak make-up jsem použila tenhle ten Rimmel Match Perfection pod to tuhletu bázi od Rimmelu. Na obočí jsem použila tuhletu paletku od Gabrielle Salvet. Bronzer jsem použila tenhle ten klasický z Primarku. Na rtech mám teda tuhletu Dermacol matnou rtěnku v odstínu 55. Řasenku jsem použila tuhletu taky od Rimmelu, Scandal Eyes, a linky jsem udělala tuhletou fixovou tuškou od Miss Party. Rozjasněvač jsem použila tenhle ten od Essence, Go for the Glow, tenhle jsem dostala k Vánocům od Zuzky a použila jsem tenhle ten první nalevo. Na stíně jsem použila tuhletu The 1 Million palette od Revolution a všechno jsem zapudrovala tímhletím transparentním pudrem od Gabrielle Salvet. No a teď si půjdu ještě natočit vlasy, převlíknu se a hotovo. Tak já už mám natočený i vlasy, jsem namalovaná. Dneska se mi vlasy i docela povedly, tak mám docela radost. Mám tam asi tunu laku, aby to aspoň chvíli vydrželo. Jinak na sobě mám takovouhle krásnou černou doli sukni, kterou mi pár týdnů zpátky zaslal e-shop pošmi.cz, takže já vám na ní hodím link dolů do popisku, protože jste se na ní na Instagramu docela hodně ptali a k tomu jsem si vzala takovýhle černý obyčejný roláček z New Yorku. Super, třeba totálně těším na to jídlo, mám hlad. Za chvilku budeme večeřet. Třeba úplně totální hlad. Vidíte ty linky? Jsem třeba úplně totální povedla. Takže já bych chtěla všem popřát šťastné a veselé Vánoce, bohatého Ježíška a hlavně hodně zdravíčka do nového roku 2019. Bude teda 6:30 a já jdu vzít teda dárky a budeme teda asi rozbalovat. Thank you.
pěkný, to mi líbí víc na obraz. Protože to je větší než to je sloupo. To korunku je pěkná. Každopádně chtěla bych za ty dárky strašně moc poděkovat, mám strašnou radost a fakt jsem za všechny dárky strašně moc vděčná, jak už mojí rodině, tak mým kamarádům, mám fakt velkou radost. Takže už je vlastně po Vánocích a nechápu, že to tak uteklo. Fakt, v listopadu mi připadlo, že mám strašně vánoční mood a prostě najednou ty Vánoce přišly a už je zase po Vánocích. Je to hrozný, říkám to každý rok, ale je to pravda, jak strašně rychle ten čas utíká. A vždycky, když jsou ty Vánoce, tak si to člověk uvědomí, že byly Vánoce a najednou jsou tady Vánoce znova a jste o rok starší. A je to strašný. Žení nových outfitů z Vánoc be like. Ale I like it. Ta hoodie bunda je fakt hodně dobrá. Jinak, já už bych se s vámi teda rozloučila. Doufám, že jste si Vánoce užili. Takže doufám, že se vám dnešní video líbilo. Doufám, že se vám líbilo, jak trávím Vánoce. Vím, že to není takový nic moc a vlastně nikam ani o 4 dnu nechodím, jsem vlastně jen doma. Tak doufám, že se vám to líbilo i tak. Dole do komentářů mi určitě napište, co jste dostali vy k Vánocům, nebo jak jste si užili Štědrý den. A mějte se krásně, přeju vám krásný svátky a šťastný nový rok. Takže mějte se krásně a pa. Do you come back?